Na benefičním koncertě pro anesteziologicko-resuscitační oddělení Slezské nemocnice v Opavě vystoupila celá plejáda umělců. Například zpěváci Daniel Hůlka, Bára Basiková, sopranistka Vanda Šípová nebo klavíristka Lucie Kautská. Během dvouhodinového programu zazněla chrámová, klasická i muzikálová hudba. S vystupujícími hvězdami si zaspívali také děti z opavského pěveckého sboru Domino. Já často spolupracuju s různými dětskými sbory, nejen s dětskými, i s dospělými. A když ten sbor je opravdu dobře vedený, téměř profesionální, má náročný repertoár a umí se s ním vypořádat, tak vždycky je to krásná spolupráce mít za zády takovéhle pěvecké těleso. Nebyla jsem nervózní, bylo to super. Bylo to fajn a moc jsem si to užila. I am done.